si mal nejaké psychické problémy. Čo bolo takým najlepším liekom? Možno práve tá hudba, že to ti pomáhalo? Dá sa tak říct, no. Jakoby je to takové, že vlastne v tej hudbe sa môžu otevřít a dám do tej hudby jakoby všetko ze srdce a ať už je to niečo, co mne proste trápí nebo cokoliv, tak to dám proste ven pomocí tej hudby, že to je takový nejlepší lék na to proste, no, si myslím. Ty sa aj potom lepší asi očividne. Určite, určite. A prečo si mal vlastne tie psychické problémy? No, to začalo tak nejak v pubertě, ja nejako úplne nevím. Ale vlastně možná je to spojené, jestli to je spojené s pohlavím, to netuším, protože to mám teď takové jako nerozhodné, že vlastně to úplně nevím, co jsem, ale myslím, že to čas jako ukáže nějakým způsobem, že prostě, že je mi 18, takže mám celý život na to prostě kdykoliv, cokoliv změnit. Čo to znamená, že nevieš, čo si, lebo niektorí ľudia si to možno nevedia pod tým predstaviť, čo si majú myslieť, nevedia, čo si, že niektorí si myslia, že buď si to, alebo si to, nie? No, ono to je takové, dá sa říct, vlastne tretí pohlaví, pretože akoby takhle to mám diagnostikované, dá sa říct, jo. A je to takové, že sa cítim vlastne niekdy ako žena, niekdy ako muž, spíš třeba psychicky som muž, fyzicky žena, ale je to takové, že se to občas, myslím si, že to ještě není ustálené, jo? Že prostě nemůžu říct úplně ten, jako, já vím, že to zní možná blbě, ale jakoby je to takové, že prostě nikdy to nebylo tak, že se cítím úplně jako žena a spíš jako teda jako muž se cítím, abych, když mám říct pravdu a je, to, je mi to příjemnější takhle, ale tím, že už prostě jsem se narodil takhle, jak jsem se narodil, tak je to takové, že prostě to nechávám ještě plynout a třeba časem se dostanu k tomu, že ten muž budu. Niektorí ľudia si myslia, že keď sú tí transgender ľudia, je to niečo iné, je to podobné? Je to vlastne niečo hodne podobného. Hodne podobného, akurát takhle, ja v tom nemám asi ešte úplne jasno, jo, pretože když je transgender človek, tak přijde s tým, že prostě jo, vím, že sem už jdu do toho hned. Ja to mám tak, že bohužel mám výkyvy, že občas je to tak, že si říkám jako ty jo, ja vlastne nevím. Ja nevím, jestli to také nebo není, ale pak přijde ta situace, kdy prostě se doma jakoby říkám ty vogo, prostě jo, ja vím, že to tak je, ja už nechci být v tom letěle, jako. Je to různé, no, je to takové, právě jsou to výkyvy, proto jsem ještě z toho úplně takový, jako prostě. Proto je to teraz taký kompromis, nie? Že nepotřebuješ žádnou operaci, alebo něco, alebo potřebuješ nějakou operaci, že cítíš se to? To zatím jako možná ne, no, já to říkám, nechávám to jako, nechávám tomu čas, jako prostě vím, že se cítím víc třeba líp, nebo líp ve společnosti jako mužů, protože si připadám tak jako s nima, že patřím k ním, ale tím, že mám vlastně tělo ženy, tak je to jiné, ale jako... Týka partnera, partnerky, tak to máš také volné, že může to být čokoliv? Partnerku hledám. Tady lidi jako, jak ti máme říkat? V ženském nebo v mužském říkám? Hele, mi to jedno. Říkej si mě tak, jak si chceš jako ty říkat, protože říkám, já mám skupinu lidí, kteří mi říkají v mužském, kteří mě takhle znají, znají to moje pravé já prostě, jak to je, jak to není a tak. A pak jsou lidi, kteří mě už znají třeba dlouhou dobu jako ženu, takže nemám problém ani s jedním zatím. Pak až to bude postupně, jestli se dostanu nějakým těm prostě nějaké té přeměně nebo něco, tak pak to budu řešit s tím, že prostě fakt jsem třeba ten muž, ale momentálně je to takové furt v té půlce, kde je to ještě, kde vlastně jako, je to třeba pro mě příjemné, když mi říkají lidi v mužském, ale jako zase úplně nevadí mi to, když mi někdo řekne v ženském, jo. Ale teraz vyzerá být úplně velmi nad vecou, co tě k tomu, co ti nejvíc pomohlo, teda ta, okrem té hudby? Nad vecou, no tak jakoby já nevím, já jsem tak jakoby... Já třeba mám trému, ale nejsem úplně takový ten, takovou tu zdravou, nejsem takový ten trémista, jako, že bych byl typ, co bych prostě jakoby úplně nějak si klepal. Nebo... Pomohlo ti je to, že jsi našel samého sebe, ne? Určitě, určitě, no. A určitě i to, že prostě třeba to takhle můžu říct někomu, protože třeba možná, no a že třeba jakoby, možná i proto jsem tu, že prostě ti lidi třeba jsou takový lidi na světě, jo, že se s tím můžou trápit a hodně lidí to tají, že to prostě tomu okolí neřekne. Jo. A to mám s tím taky celkem problém, ještě to říct okolí, ale teďka jsem tu, říkám to takhle veřejně a prostě, že jo, mezi náma jsou lidi, kteří prostě nejsou třeba ani muž, ani žena, nebo kteří jsou ženy a třeba prostě chcou být muži. Jo. Není to žádný módní výstřelok, je to prostě realita. Je to realita, no. Já vím, že hodně poslední dobou nechci tak na nikoho narážet konkrétně, ale prostě, že někteří lidi to tak mají, jakože to je trend, protože si myslím, že v poslední době se hodně jakoby ti lidi začínají tím, jakoby, že se tím začínají svěřovat, jo, těm tomu okolí, protože je to v dnešní době už normální, dá se říct, jo, že už to ti lidi berou líp než kdysi. Takže jakoby si myslím, že prostě proto takhle jakoby potom někteří jim to přijde, jakože je to nějaký trend. Jo, jakože možná fakt jsou okolo nás i lidi, co si na to hrajou, ale mi to přijde ubohé, jako jo, prostě popravdě, si hrát na něco takového, jako aby byl člověk zajímavý, to mi nepřijde moc, jako. Možná teda zapomůžeš viacerým takýmto? Snažím se, možná jo, no, jakoby. Třeba to někomu taky, že prostě když mě uvidí, tak si řeknou, jo, hele, nejsem sám, nebo nejsem sama, prostě, jo.
Rodiče podporují tě v tomto? Rodiče, jo. Jako určitě tak každý rodič to špatně snáší, když jim tohle dcera řekne, že? Ale myslím si, že oni by mě milovali, jako, ať jsem cokoliv, že to... Hlavně, abych byla šťastná, tak oni budou taky šťastní, tak navzájem.